Inauguraci nového prezidenta řeší nejen politici, ale i občané při nejmenším dvou malých obcí v Ústeckém a Královéhradeckém kraji. Tam, kde Petr Pavel s rodinou bydlí a tam, kde mají Pavlovi chalupu. Černouček na Litoměřicku. Právě tady nově zvolený prezident bydlí. Místní s ním jeho cestu na hrad prožívali úplně od začátku a někteří by mu byli rádi na blízku i ve chvílích jeho slavnostního slibu. Kdyby obec vypravila autobus, jel byste? Určitě bych jel, pokud by mi to čas dovolil, kus z práci teda, tak bych jel, proč by ne? Takové věci se nevidějí každý den, že jo? Jela bych určitě. Proč? Protože si pana Pavla vážím, vlastně teď už musím říkat pana prezidenta, a chtěla bych ho podpořit v tenhle slavný den. Pokud by prý mezi místními byl zájem, obec by autobus na inauguraci vypravila. Ještě tenhle nápad nezazněl, nicméně můžeme se občanů poptat. Podle starostky by prý raději uspořádali po inaugurační oslavu, kde by byl přítomný i samotný prezident. Už by to byla uzavřená akce, přece jenom kvůli bezpečnosti a všemu. A vlastně naši občané jsou prověření, myslím si, už leta. Tady v České Čermné na Náchodsku, kde mají Pavlovi chalupu, je mnoho lidí, kteří budou napětě sledovat inauguraci. A pokud by mohli, někteří pojedou i osobně do Prahy. A kdyby se vypravil třeba autobus, mikrobus do Prahy na inauguraci, jel byste? Jel. Hned. To se vám nenaskytne, jako to jednou za život, že jo? Tak kdo by se to nenechal ujít, že jo? V případě pozvání určitě využijeme tuto nabídku, bude nám ctí a vypravíme autobus pro místní občany. A koho by si sebou na inauguraci rád vzal samotný prezident? Lidé, kteří mi byli nejblíž teď v průběhu kampaně a samozřejmě rodina. Přímo ve Vladislavském sále Pražského hradu se inaugurace nově zvoleného prezidenta zúčastní právě jeho nejbližší a také řada oficiálních hostů. Na sousedy z obou obcí by se místo uvnitř pravděpodobně nedostalo. Podporovat svého slavného souseda by tak museli například na nádvoří hradu. Pavlína Janečková a Bohumil Štěpánek, CNN Prima News.